Ahoj, děti! Matýskou matematiku máme nyní otevřenou na stránce nadepsané 6, prázdný obdelník a jako tradičně začínáme prvním cvičením. Otevřeli jsme první cvičení a vidím zde delší zadání, tak já vám dám delší chvilku času. A přečtěte si to, prosím. Tak přečetli jste přečti, utvoř otázky a odpovědi, napiš a vypočítej. Tak začneme číst první řádek. Ela má nula koleček a má šest hvězdiček. Jakou k tomu dáme? Otázku. No, co pak to vlastně ta kolečka a ty hvězdičky jsou? To je nějaké cukroví. Tak by mě mohlo zajímat, kolik kousků cukrový má dohromady. Tak znázorníme pomocí koleček. Nula těch koleček, žádné kolečko. Takže začínáme vždycky prázdnými kolečky. No a když nula, tak tam žádné nebude. Ale má šest hvězdiček. No a to znázorníme plnými kolečky. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže příklad 0, žádné kolečko a 6, 6 hvězdíček rovná se 6. Tak a už v sčítání jsme použili znaménko plus. Takže odpověď Ela má 6 kousků cukroví. Jdeme, to máme první úlohu a teď jdeme na tu druhou. Míla má jedno kolečko a má pět hvězdiček. Otázka, kolik kousků cukroví má Míla? Znázorníme jedno kolečko, jedno prázdné kolečko, pět hvězdiček, takže to je jiné cukroví, jiná kolečka. Jeden, dva, 3 4 a 5. Takže příklad 1 a 5 použiji znaménko plus. Rovná se 1 2 3 4 5 6. To se šest. Takže i míla, tady se mi to nepovedlo, takže si to smažu a ještě jednou míla má šest kousků cukroví. Druhá úloha. Třetí úloha. Máma má dvě kolečka a má čtyři hvězdíčky. Kolik kousků cukroví má máma? A já to hnedka začnu znázorňovat. Takže dvě kolečka začnu prázdnými kolečky a k tomu čtyři plná kolečka, to je znázornění za ty hvězdičky. Používám tady taková, to, co tady je to předkreslené, aby se mi to sem hezky vešlo. Tak a teď příklad. Chci vědět, kolik má dohromady, tak budu sčítat. Dvě a čtyři, použil jsem znaménko plus, rovná se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže i máma má šest kousků cukroví. Ještě jedno společné. Ota má tři kolečka a má tři hvězdičky. Kolik má Ota kousků cukroví? Znázorníme jedno, druhé, třetí kolečko. Tady za ta kolečka a tři. Jeden, dva, tři za ty hvězdičky. Příklad 3 a 3 rovná se 6. Takže i ota má šest kousků cukroví. Já si myslím, že jako ukázka to stačilo, takže teď si přerušte video a další tři řádky Vyřešte samostatně a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, držím palce, ať se vám daří. Hotovo, bezvadný. Tak já jsem, já jsem vám slíbil to řešení. Tak, bezva už ho tady máme. Tak až po toho otu jsme to udělali společně. Ala má čtyři kolečka a má dvě hvězdičky, kolik kousku cukroví má. Ala čtyři prázdná kolečka, k tomu dvě plná, čtyři a dvě rovná se šest. Ala má šest kousků cukroví. Milá Emma má pět koleček a má jednu hvězdičku, pět prázdných koleček, jedno plné kolečko. Takže se ptáme, kolik milá Ema má cukroví, 5 a 1 rovná se 6 milá Ema má 6 kousků cukroví a co pak to tady máme dále. Milá Ola má 6 koleček a má 0 hvězdiček, takže nemá žádnou hvězdičku, 6 prázdných koleček a žádné plné 6 a 0 rovná se 6. Takže i milá Ola má 6 kousků cukroví. Tak máte to stejně? No tak to mám opravdu radost. Takže prosím, my jsme si asi, ne asi, ale určitě, prošli všechny příklady na sčítání, kdy máme výsledek 6. Takže si je zapamatujte, no a ať se vám daří.